Vyšlo to. Si podobno ty. Můžem? Jsi to vyštíku, jo? Ulala. Spínavé. Dneska je vám zahrajeme pohádku. Jak krtek. Co? O kalhotky došel. Aby bylo jasno, tak to je krtek a já jsem slunko. Uf, to jsme se tak slunko včera pěkně rozjeli. No a v tu chvilku jsme dneska ráno probudili a ani jsme nevěděli, co jsme včera dělali. To nevadí. Každopádně hledám tady svoje... Já to začnu. Začni to. It was not. Es war, das war es nicht. Bylo, nebylo. Bylo. Byl pozdní večer, 1. října. Večer jak malovaný, měsíček svítil do kraja na Bojanovské vinohrady, v tuto pozdní hodinu se začaly dít zajímavé věci. Krom toho, že tady hoří jakási bedna teda. Je kobila. Lidé se hnali po zelené, jak slepice po flusu. A v tém se tam objevil krtek a začal si věšat prádlo na pravidelní šňůr. Tak a teď konečně dochází ta moja rola. Takže v tu chvilku jsem se probral teďka a věšám to prádlo a zjišťuju, že mě tam chyběla ty kalhotky. No a protože ty kalhotky byly fakt jako eňoňuňo, tak zjišťuju, že sice tyto by byly možná trošku odpovídající, točily se pěkně, ale nejsou to ty krajkové. To znamená, že včera to bylo asi hodně divoké. No, ten krtek měl totiž ještě kolcovinu jak řeme. Nic si nepamatoval, natož vědět, kdy, kde a u kého mohl ty kalhotky nechat. No právě. Ten sa skrtín, co začal zůkat, jeho kamoš. Krtek číslo 2, ten teda vypadá. Požmulaný je jak velež. Závorce ne Jirka. Tady, aha. Tady. Kamaráde, to jsme tomu včera dali, co? Tomu dali, ty pro něco hledáš. Já hledám kalhotky. Když mám vidět, však jsou slepý jak jagár. My jsme slepý krci. S krtátkem, že? Je to tak. No, co by to krtka číslo 3? Kde ho máme? Nemáme. Tak nastalo trapné ticho. Tady. Aha. Jo.
Co dlouhá nohu míne? Usa vysyp. Už lehni. Dobré, už stačilo. To jsme na zkoušce neskoušeli, na poslouchu. Dárni kluci! Co se tady hádáte, jak mě půl kvíce? Hoši, máme ty kalhotky, ne? Ale dáme. Hoši, vy jste zase chlastali včera celou cestu kolem světa, že? Ty kalhotky jsou na cestě kolem světa, hoši, to mám. Krci chodili, hledali, kopali sa, hledali sa, hrubovali sa. A toto je čí, tak? Kde jsou nebo nejsou ty pěkné kalhotky škrkátkové. Akorát krci viděli úplné hovno. Hoši, co tady to řešíte? Co děláte? Hledáme kalhotky. Nebudí dvě, hovna. Je to jednoduché, já mám takové kouzlo, počkejte. Tož to nás překvap, Džultu. Volím si těma Pikachu. Šláhaj preč, nebo tě spálím jak komedianti popcorn. Hoši, řekněme si to upřímně, pojďme si ukázat ty naše kalhotky, víme, kdo toto má, ne? No krci hledali. Musí je večerníček. Kalhotky nikde, ale pozor. Nesu! Máte jich? Nesu! Jich totiž nemáte a víte, proč jich nemáte? Protože slunečko je vychcané jak mraky a podívejte se, co tady mám! Sluko, tak to bylo kurva na poslední! Sluníčko, popojdi maličko, stojíš tu u cesty, stane se neštěstí, něco tě zajede. Sluníčko, popojdi maličko, stojíš tu u cesty, stane se neštěstí, něco tě zajede. Sokolko, hraj! Sokolka už nemůže.